Mista Rocket United na Hit Radio Dragon. Hrajeme hity pro lepší náladu. Stále se mnou ve studiu Petr Kolář. Petře... Jsem tady, dobrý den, jsem tady. A tuhle písničku neznám. Ne, ty jsi dostal zajímavou otázku od jedné z našich posluchaček. Mirka tady se ptá. Ty jsi skládal filmovou muziku a tak i jsi dělal do seriálu muziku. Jestli tě napadlo, že bys byl hercem, nebo jestli jsi dostal nabídku, nebo kdyby jsi byl hercem, jakou by si dal třeba roli? Ale když jsem dělal poslední film, což byl Doktor od jezera Hrochu, byla to švandrlíková komedie, režíroval to Zdeněk Troška, tak jsem říkal, hele, je to komedie, já mám srandu rád, tak mi tam dej nějakou roli. A pak jsme si říkali, jakou? Říkáme, ale tak výborně hraju Pařez, jako. Ten hraju výborně. On říká, ale ten tady nepotřebuju, protože ono je to jako z afrického prostředí. No tak výborně hraju Hrocha, tyhle, tak mi jako dej Hrocha, no. Tak jako, ale Hrochy už máme natočený. No, tak jsme se nakonec zadomluvili, tak to zůstalo u toho, že až bude nějaká filmová pohádka, tak možná tam zahrajou nějakého loupežníka, ale otázka je, abych už nebyl v důchodu, no. Tak uvidíme. Tak u toho to jako zůstalo, ale ta muzika mě bavila, ta práce na tom filmu jako taky, no. Takže to je zajímavý z téhle druhé strany. No. Takže herec jsem jako na muzikálových polích, snažím se stvárnit. A už jsem taky stvárnil za těch 18 let několik rolí hlavních, ale ve filmu ještě ne, takže určitě bych to zkusil rád, nemám s tím problém, asi by to bylo těžký, ale zkusil bych to. Mám rád nějaký loupežník. Přesně, teda, no. Ale Pařez se hraje dobře. No a pojďme se teď podívat na single, který tady máme připravený pro naše posluchače. Čas nás naučí, řekni nám k tomu něco. Čas nás naučí je vlastně z nový desky, která se taky jmenuje Čas nás naučí, jak jsem říkal, mapuje to prostě období 3 let mýho života, takže prostě je to tam nahoru dolů, ale ty písničky jsou zajímavý, pestrý a vždycky každá písnička žije svůj příběh a má svůj příběh, takže i tato písnička má svůj příběh a já si myslím, že opravdu čas buď hojí rány, nebo nehojí rány, prostě buď moudříme, nebo neboudříme a to všechno ukáže čas, takže o tom ta písnička je a vlastně i celá deska, takže to si můžeme pustit. No. Čili tolik Petr Kolář, uvidíme se v Karlových Varech, v obchodním centru Fontána na Autogramiádě ještě jednou dneska v 16 hodin. Přesně tak. Zítra to bude v Chebu a bude to v chebském Tesku. V chebském Tesku v 11 hodin. Tak, správně. A ještě se uvidíme na letních festivalech a na letních slavnostech, na což se velmi těším. Doufám, že nám zase vyjde počasí a těším se moc. Tak to byl Petr Kolář, děkuju, že jsi přišel a já děkuju za pozornost.